When will that opportune moment come to me when there will be a shivering of the body as soon as I chant Lord Gauranga's name? And after the shivering, while chanting Hare Krishna, when will there be tears pouring down from my eyes? Když budu zpívat Hare Krishna, tak kdy potečou slzy z mých očí? When will that day come when Lord Nityananda's causeless mercy is bestowed upon me, so that my desire for material enjoyment becomes very insignificant? Kdy pán Nityananda mě požehná svým vykříšenou milostí a moje touha po materiálním požitku se stane velice nicotná. When my mind is completely purified, being freed from material anxieties and desires, then I shall be able to understand your daughter and the conjugal love of Radha and Krishna. Then my spiritual life will be successful. Když moje mysl bude úplně očištěná a bude oproštěná od všech materiálních úzkostí a tuže, tak poté budu schopen pochopit Vrindavan a milostnou lásku mezi Rádou a Kršnou a můj duchovní život bude úspěšný. When shall I be very much eager to study the books left by the six Goswamis? One has to learn of the conjugal loving affairs of Radha and Krishna through the teachings of these six Goswamis. Že budu schopen s velkou tužbou studovat knihy, které zanechali šest Gosvámích. Musíme se naučit o milostné lásce mezi Rádou a Kršnou skrze učení šesti Gosvámí. Narottam Das always wishes to understand the conjugal love under the direction of the six Gosvámis. Narottam Das neustále touží pochopit tuto milostnou lásku pod vedením šestých Gosvámí. Že jenom zopakuju pro Hrané, tohle je sekce otázky a odpovědi, takže ti, co přišli, teď, tak tady kolem někde papír, tady zrovna je, kde můžou Hraní napsat různé otázky, nebo pokud má někdo u sebe sám tužku a papír, tak může si napsat sám. Poslal to se do předmíšku. Mám nějakou otázku? So first question is, what is the best way how can we make spiritual advancement? Co je nejlepší způsob, jak udělat duchovní pokrok? Advancement is to please the spiritual master. Že nejjednodušší způsob nebo nejlepší způsob, jak udělat duchovní pokrok, je potěšit duchovního mistra. Yasya prasada, bhagavad prasada, yasya prasada, nakati kato. To potvrzuje tento verš. That means that yasya prasada. By pleasing the spiritual master, to znamená, že když potěšíme duchovního mistra, tak automaticky potěšíme Krišnu.
Without pleasing the spiritual master, no one can please Krishna. A když nebudeme těšit duchovního mistra, tak nikdy nebudeme schopni potěšit Krišnu. So the spiritual master is the ambassador, representative of Krishna. Takže duchovní mistr je reprezentant nebo vyslanec Krišny. He is given the power of attorney of the Lord to act on his behalf. On dostal to zplnomocnění, aby mohl jednat na základě toho nejvyššího pána. So whatever, in other words, whatever Krishna, whatever the Supreme Personality of Godhead can do, he is giving that power, in a sense, to his representative, the spiritual master, to do on his behalf. Jinými slovy, cokoliv Krishna může udělat, tak on dává v určitém slova smyslu stejnou moc tomu duchovnímu mistru, aby to mohl udělat v jeho jménu. So, one can get blessings of Krishna through the spiritual master. Takže můžeme získat požehnání Krishny skrze požehnání duchovního mistra. One can get knowledge of Krishna through the spiritual master. A můžeme získat poznání o Krišnovi skrze duchovního mistra. One can offer the service that one wants to offer to Krishna can be offered through the spiritual master. A tu službu, kterou bychom rádi obětovali Krišnovi, můžeme obětovat Krišnovi skrze duchovního mistra. Nebo skrze tím, že budeme rádi vykonávat duchovního mistra. Take in, he can give out, both. Takže on to může přijmout, ale může taky dát. You can give your love to Krishna. You can give the love to Krishna through the spiritual master. You can take the love from Krishna, from the spiritual master. Takže můžete dát svou lásku Krishnovi skrze duchovního mistra a můžete vzít lásku od Krishny skrze duchovního mistra. Therefore, the spiritual master is essential in our spiritual lives. Proto duchovní mistr je esenciální v našich duchovních životech. If we try to make progress without the spiritual master, it's like trying to cross the ocean in a boat with no rudder. Takže vykonávat duchovní život bez duchovního mistra je jako snažit se přeplout oceán na lodi bez vesla. What's it called? Mm-hmm. Nebo bez kormidla. So, that's the easy way, just somehow or other do something pleasing to the spiritual, towards the spiritual master. Že jinými slovy musíme se snažit vykonat něco, co potěší duchovního mistra. Spiritual master may say, yes, just chant Hare Krishna. Duchovní mistr říká, no, tak zpívá jenom Hare Krishna. Chaturvedashi Bhagavat Prasad Santana Triptam Hari Bhakta Sangha. Spiritual master is pleased when he sees the devotees are eating Bhagavat Prasad. Takže duchovní je řečeno, že duchovní mistr je potěšen, když vidí, jak oddaní přijímají Bhagavat Prasada. So just take Bhagavat Prasad, so the spiritual master can see why you're taking. Takže přijmete duchovní, přijmete Bhagavat Prasada a duchovní mistr, když vás takto uvidí, tak bude potěšen. Yes, if the devotee is relishing Bhagavat Prasad, honoring it, then the spiritual master is pleased. Když oddaní vychutnávají Bhagavat Prasada, slouží mu takto, tak duchovní mistr je spokojen. Many ways to please the spiritual master, many ways to make advancement. Takže spoustu cest, jak potěšit duchovního mistra, tím pádem spoustu cest, jak udělat duchovní pokrok. Take prasada, all distribute prasada. Přijmete prasada, rozdávajte prasada. So you can ask spiritual master, what can I do? Just like Prabhupada, he asked the spiritual master only one question.
Takže zeptejte se duchovního mistra, co můžete udělat jako Prabhupáda, který říká, ale já jsem se zeptal svého duchovního mistra jenom jednu otázku. No ale, jo, já jsem no, znáte tu otázku? Yes, yes, one question, and it's a good time of it. In the beginning, in the early days, and then he asked the same question again 2 weeks before the spiritual master departed. Takže on se tu na stejnou otázku zeptal zhruba na začátku toho vztahu se svým duchovním mistrem a stejnou otázku se zeptal zhruba 2 týdny předtím, než jeho duchovní mistr odešel. The question was, what can I do to please him? A ta otázka pro pány byla, co pro tebe můžu udělat, jak tě můžu potěšit? He didn't ask about Radha and Krishna. On se neptal na Radu a Krishnu. Because he knew, if I'm going to know Radha and Krishna, it's only going to be by the grace of the spiritual master. Takže věděl, pokud já chci něco vědět o Radha Krishna, tak to můžu vědět jedině skrze milost duchovního mistra. And therefore, he stuck to the immediate. What can I do to please you? Takže on jako se zaměřil, můžete říct, na to médium, že jako, jak já můžu potěšit tebe. And if you please spiritual master, then your life is successful. A pokud potěšíte duchovního mistra, tak váš život je úspěšný. You'll get special benedictions. A dostanete speciální požehnání. So, do we need to accept spiritual master and then go to Krishna, or we can go to Krishna without spiritual master? I just answered that one, man. Good, so. Takže otázka byla, jestli potřebujeme duchovního mistra k tomu, aby jsme se dostali ke Krishna. Two questions answered in one. Takže Maharaj odpověděl tu otázku ještě předtím, než byla položena. Další otázka, co to znamená pokorně naslouchání? What does it mean to humbly hear? Humbly hearing, what does it mean? To hear it with humbleness. Yeah. Submissive, huh? Submissive. Oral reception. It means, I'll tell you what it doesn't mean, because I was having a discussion with one guest at our Sunday feast last Sunday. Já vám odpovím tak, že vám spíš řeknu, co to neznamená pokorné naslouchání, protože jsem nedávno měl diskuzi s jedním hostem Sunday feast. So every time I would say something that Krishna says in Bhagavad Gita, he'd say, yeah, he'd say, yeah, if you believe that, or he would doubt every single thing that Krishna said, he didn't believe. Takže jak jsem mluvil a řekl jsem, třeba Krishna říká to Bhagavad Gita, tak to okamžitě do toho skočil a řekl, no, ale tak když tomu teda věříte, nebo když si tak myslíte, cokoliv jsem řekl, tak on do toho skočil. No faith. Neměl žádnou víru. No faith. He gave Krishna no credit. A nedával Krishnovi žádný kredit. Said, but you're saying that you have as much knowledge as Krishna? Takže já jsem se ho zeptal, takže ty říkáš, že máš stejné poznání jako Krishna? Yeah, how do we know Krishna exists? How do we know Krishna exists? Takže on se zeptal, tak jak víš, že Krishna existuje? Everyone says their way is the only way. Každý říká, že jeho cesta je ta nejlepší. So, yeah, his listening, his hearing was doubt everything that came in. No, I don't believe. Takže cokoliv přišlo do jeho ucha, tak řekl, ne, tomu já nevěřím. So that's not submissive oral reception. Takže to není to pokorné naslouchání. At least theoretically, one should say, well, perhaps, all right, if Krishna were the Supreme Personality of Godhead, then how would this sound? In other words, I'm hearing something from Krishna. So I should say, theoretically, perhaps, maybe he's the Supreme Personality of Godhead. If so, then what he's saying, how would it affect me?
Takže musíme aspoň dojít do toho bodu, že OK, ta Krishna teda může být, nevyšel jsem to zboží, tak teoreticky, kdybych to přijmul, tak teď musím zkoumat, co to vlastně znamená, jak to na mě bude působit, musíme to zkoumat. But the doubting soul, no, I don't believe it, I don't think it's possible. A ti, co jenom pochybují, ne, ne, to nemůže být pravda, toho já nevěřím, to není možné. Very difficult for a person like that. It may take many lifetimes. Tak pro takovou osobu je to velice, velice obtížné, může to vzít mnoho životů. Why? He claims, he says, I don't claim I know, he says. A proč? Protože ten člověk říká, já neříkám, že všechno vím. He says, I don't say I know. Já neříkám, že já všechno vím. But I'm sure no one else knows also. A čel jsem si jistý, že nikdo jiný taky nic neví. Stejně jako já, nikdo nemůže být absolutno. So I said, how can you say that in the same sentence? Že já jsem se zeptal, jak tohle můžeš říct, když to jako srovnáme ty tvoje tvrzení. It's a complete contradiction. Že to je totální protiklad. One moment you say you don't know. Že v jednom momentě říkáš, že ty nevíš. Then the next moment you say, but you're sure that you know that no one else knows. A hned na to řekneš, že jsi jistý, že víš, že nikdo neví. Make up your mind. Do you know or do you not know? Takže se dej dokupit, tak víš teda nebo nevíš. He's just cheating. Takže jenom tady podvádíš. First you say you don't know out of a show of humility. Takže nejdřív řekneš, že nevíš a děláš show, že jsi člověk pokorný. Then, now I'm thinking, oh, he's so humble. A myslíš si, no, tak teď jsi velice pokorný. Then he takes the position, but I know that no one knows, including Krishna. A potom vezmeš tu pozici, řekneš, ale co vím určitě, že stejně nikdo to nemůže vědět, stejně jako Krishna to nemůže vědět. He's a rascal. To je dáleba. How can you say? You just said you don't know. Že jak to může říct, říká, že nevíš. Now you're saying you know everything. A pak říká, že víš všechno. Make up your mind, which is it? Takže se dej dohromady, tak co teda myslíš? You know or not know? Tak víš nebo nevíš? So a person like that, very difficult. Takže s takovými osobami je to velice, velice těžké. He's not. And you speak to him, he doesn't hear anything. You point out, this is contradiction, this is hypocrisy. Takže s takovou osobou je velice těžké, on vůbec nic neslyší a my mu tady ukážeme, to, co teď mluvíš, to si protiřeší. He said, yes, I know I'm a hypocrite. Ty seš pokrytec, ale řekne, no jo, já vím, já jsem pokrytec. But still I know. Ale pořád vím. Very difficult because so proud and confused, bewildered. Že takové osoby jsou velice pyšní a zároveň jsou velice zmatení. And he's been cheated. He thinks, well, everybody's telling me different things, so how can I know? Taková osoba je vlastně podvedena. Každý mu říká různé věci, tak jak on může vědět? Co říká, jak já můžu vědět? But everybody's not Krishna. Ti, co mu to říkají, nejsou Krishna. Yeah, how do we know Krishna exists, he says. Yeah, ale jak já můžu vědět, že Krishna existuje? All the great sages have said. Všichni velcí svědci to říkají. How do we believe the sages exist? Jak já můžu vědět ale těm svědcům? But then you have even present representatives, you have those who are in the line. You can see from their life. Ale máš tady i žijící reprezentanty celé té posloutnosti, tak můžeš se podívat na jejich život, jak oni žijí. Yes, but we don't know what's right and what's wrong. Takže no, možná, ale stejně neví, co je správné, co je dobré. So in other words, he's lacking faith. He has no faith in Krishna, no faith in God, no faith in scriptures. Takže on prostě nemá víru v Boha, nemá víru v Krishnu, nemá víru v písma. So the question is, how can we, what was the question again? What does it mean, submissive hearing? Yes, submissive hearing means to have some faith. Takže co znamená pokorné naslouchání? Znamená, že musíme mít víru. Otherwise, what's the use? In other words, someone's hearing. He's challenging. Jinak to nemá smysl, protože když někdo tady naslouchá, tak potom jenom vyzývá. Tad vidhi pranipatina pariprashmena sevaya. Upate kshanti te jnana, jnana stata darshan. So, yes, with humility, with surrender, with willingness to have faith. Takže to je řešeno, že musíme mít
tu pokoru, tu vlastně jako chtít mít tu víru, nebo musíme chtít. It's like someone who goes to school to become an airline pilot. Jako když někdo se jde učit na pilota. So they say, okay, so when you come, you before you fly, you have to rest a certain amount of time. Takže oni mu řeknou, dobře, tak než poletíš, tak vždycky si musíš nějakou dobu odpočinout určitý čas. He says, well, why? Why do you say? Řekne, proč? Proč bych měl spát předtím? Because we know that we studied that in flying one has to be awake, it's very important and all, and he's alert and therefore a certain amount of sleep is required. Takže, no, protože máme zkušenosti, že je potřeba, aby si během svého letu byl velice pozorný a velice bystrý. Yeah, well, who are these people who give us this information? Co je to za lidi, co si tohle vymysleli? So the teacher will immediately say, excuse me, just wait here 1 minute. He goes outside and calls him. So what is this person doing in the class? Why is he here? He's not submissive. Že takový učitel řekne, OK, tak počkej chvilku a jde venku a zeptá se nějakého nařízeného, nebo někomu zavolá, co tady on dělá v té hodině. How did he get in here? Jak se sem vůbec dostal? He's not even listening, he's not even accepting basic things. On ani nepřijímá základní věci. He's asking me why I'm speaking, why he doesn't let the students also speak. A on se mě ptá, proč já tady vůbec mluvím, proč já nenechám mluvit studenty. He's not a good student. Že to není dobrý student. So he'll be, you go back. So you go back, take some previous classes. Takže prosím, vrať se a projdi si nějaké učivo z předešlých tříd. He's not ready to hear. Že on není připraven na slouchat. He has no faith in the teachers or the subject matter, the past teachers, the books. He has no faith. On nemá žádnou víru v toho učitele, v toho učivo, ani v ty knížky, žádnou víru nemá. But he has lots of faith in his own ideas. Ale má velkou víru ve své vlastní nápady. He is very proud of what he thinks. Je velice pyšný na to, co on si myslí. If you ask him, so sir, you don't seem to agree with what we're speaking. Do you have some ideas? Když se zeptáte, tak pane, to vypadá, že vy s ničím nesouhlasíte, tak máte nějaký svůj vlastní nápad? Oh yes, I have many ideas. Samozřejmě, já mám spoustu nápadů. He's not submissive here. Takže to není pokorné naslouchání. He thinks he knows already. On si myslí, že už všechno zná. But if he thinks I don't know, like Sanatan Goswami, when he approached Lord Chaitanya Mahaprabhu, he said, Kayam, please tell me who I am. Ale když máme s tímto poznání, že nevíme, tak to je ten základ toho, že můžeme za tím přistoupit. Jako sám tak Goswami přišel s tím stébem právě v ústech, začal to na Mahaprabhu a řekl, o pane, kdo jsem vlastně? Why am I suffering threefold miseries? Proč já musím zakoušet trojí druh utrpení? What is my duty? Co je moje povinnost? That's submission. Že to je pokora. But if someone thinks I already know, then he's not submissive. Ale když někdo si myslí, já už všechno vím, tak to není pokora. Yeah. I would like to ask how to combine this submissive hearing with opening our mind and speaking about our doubts. Because you said we have to make faith, but still there are doubts about maybe even Shastra or even Guru or devotees, what they said. So how to intelligently? Yeah. So že bych se chtěla zeptat, jak zkombinovat inteligentně to, že máme mít víru, naslouchat s vírou, ale zároveň jak mluvit o svých vlastních pochybách. Yes. If it's done, parikrashnena. Parikrashnena means questions, so questions can be asked to clarify. Že parikrashnena znamená, že otázky by měly být pokládány za účelem, aby to, jak bych to řekl, vyčistilo nebo ujasnilo ten námět, nebo tu pochybu. Just like if that student, if he had said, could you explain to us, dear teacher, dear sir,
Could you explain to us the importance of why we need to sleep so much before flying? Jako jsme hráli příklad toho studenta, tak on by se měl zeptat třeba tímto spíš způsobem. O, pane učiteli, prosím, mohl byste nám prosím vysvětlit, proč teda musíme brát ten odpočinek předtím, než poletíme? Oh, that's a nice question. Tak to je pěkná otázka. In the right mood. Ve správném náladě položená. He's asking for further clarification. Takže on se ptá jenom pro další objasnění. He's admitting, I'm trying to understand. I do accept what you say, but if you kindly explain a little bit more. No, vlastně přiznává, že já s tím souhlasím, ale chtěl bych se tam dozvědět víc. That's much different than the other approach. To je velký rozdíl od toho předešlého přístupu. I don't accept. Já to prostě nepřijímám. That's a big difference. To je velký rozdíl. One is I accept, but can you explain further? Takže a druhý je, já to přijímám, ale mohl bys to ještě vysvětlit. I don't doubt you, but I just need a little more clarification. Já tě jako nepochybuju o tom, ale potřeba bych to ještě víc objasnit. Or, if I doubt, I'm doubting, but I'd like to get this doubt out of the way. Ale možná pochybuju, ale velice rád bych se ty pochyby zbavil. It's like Arjuna said, Madhusudana, you're kind of the killer, you're the killer of the Madhu demon. So my doubts, I have a doubt. If you kindly, only you can clear this doubt. Jako Arjuna nazývá Krishnu Bhagavadě Madhusudana, jako zabiječ, nebo ten, kdo zabije démon Madhuva. A on prosí Krishnu, aby odstranil jeho pochyby, aby zabil jeho pochyby. No one but you can clear away this doubt. Therefore I'm asking you. A říká, nikdo jiný než ty nemůže odstranit tuto pochybu. So that's nice. Takže to je správné, čisté. Those types of questions are welcome. Takové druhé otázky jsou vítány. You see the difference? Co je příčinou přestupku přispívání svatého jména a jak ji odstranit? What is the cause of the offenses while chanting holy name and how to get free of it. Well, the cause of the offenses, mostly ignorance. Že v podstatě to je nevědomost. Příčina těch přestupků je nevědomost. And we have our ignorance and we have our passion. Those are the causes of our mistakes. Že kvalita vášně nevědomosti, to je příčina těch chyb. Either I don't know and therefore I do the wrong thing. Že buď já nevím a proto dělám špatné věci. Or I know, but still I do the wrong thing because of the passion. I have something I want to get, and even though I know it's not the right thing, still I must get it and therefore I do the wrong thing. A nebo vím, ale díky vlastně vášně přesto chci si udělat tu svoji věc, abych něčeho dosáhnul a tím pádem dělám ty věci špatně. So we have to get free from ignorance and passion. Takže se musíme zdát kvality vášně nevědomosti. How to get free from ignorance and passion? Jak se jich zdát, bavit? Well, we, of course, devotional service itself, being transcendental, it takes us above the modes of ignorance and passion. Takže už jenom samotný proces oddané služby, jakož je transcendentální, tak nás pozvedne na tyto kvality vášně a nevědomosti. And also by analytical study, for example, Bhagavad Gita, there's quite some analytical study on how one is affected by ignorance and how one is affected by passion. A také pomocí analytického studia, jako třeba Bhagavad Gita analyticky popisuje, jaké jsou symptomy, když je někdo v kvalitě nevědomosti nebo v kvalitě vášně. Like we hear that when we're we sleep too much, we become affected by the mode of ignorance. Komu se můžeme dočíst, když budeme hodně spát, tak budeme ovlivněni kvalitou nevědomosti. So, okay, that registers. So therefore I should be careful not to sleep too much.
Takže to jako zaregistrujeme a řekneme si, no tak musím být obezřetný, abych moc nespal zbytečně dlouho. Then I learned that if I'm not clean, that's what it means. To je samozřejmě nazvědět, když nebudu udržovat čistotu, tak jako v kvalitě nevědomosti. Okay, so it registers. Aha, so I have to keep clean also. Takže zaregistrujeme, aha, tak musím také se udržovat čistý. And then I learned that the devotees of the Lord should be given respect. Také se naučíme, musíme dávat úctu oddaným pána. Lord registers, aha, I should be respectful to the devotees. Takže zase zaregistrujeme, aha, musím být úctivý ke všem oddaným. So as I'm learning more and more, then I'm understanding how to avoid making mistakes. A takhle tím, že se učíme, tak se naučíme, jak se vzdát těch činností, které vyvodí tyto chyby. It's a great science. Že to velká věda. It's a lot to learn. A spoustu věcí se musíme naučit ještě. And to learn everything. Musíme se naučit v podstatě všechno. And because we're, our background, our training is completely wrong. A jakož naše pozadí je úplně špatné. Everything wrong. Všechno, co jsme se naučili, je špatně. What did we know before that was right? A co z toho, co jsme viděli předtím, by bylo správně? Completely wrong. Všechno bylo špatně. So it's very difficult. We have to unlearn everything we learned, and then we have to learn all over again. Že to je velice komplikované. My se musíme odnaučit všechno, co jsme se předtím naučili, a naučit se všechno, co jsme se naučili, musíme. Wait a minute. You're saying I don't know anything? Teď nebude říkat, počkejte, tady říkáte, že nic neznám. I'm 50 years old. Měl už je 50 let. I know so much. Já toho vím tolik. 50 years worth. 50 let jsem se to všechno učil. Má to hodnotu 50 let. Tante ni daje ti nekam padajorni patya. Kakuši tam taraham rovimi. Hezarva sakam evo vihaya duraya. Chaitanya chanda charane kurutana rāvi. Yes, you're okay, you're very intelligent, I know, but kindly do me one favor. Just forget everything you've learned and take shelter of Lord Chaitanya. Takže dobře, já takzvaně uznám, že jste velice učený a velká osobnost, ale prosím, udělejte pro mě jenom jednu věc, a to, že na všechno, co jste se naučil, zapomeňte, a mentoru to čiště o to, co vím v nohu pána Čejtana. It's a hard pill to swallow, as they say. Takže to je, jak se říká, hořká pilulka ke spolknutí. Yeah. Hard pill to swallow. Víš, to je bitter. Bitter. Bitter pill, but okay. Hard pill, yeah. Yeah, but that's what's required. Ale to je to, co potřebujete. So by hearing and hearing, then we relearn. But although it's difficult to relearn on one hand, on the other hand, it's something that we already know. Takže na jednu stranu to velice těžké se přeučovat, a na druhou stranu je jedna věc, kterou už dávno víme. So it's not completely new. Takže v podstatě, protože to, co se učíme, už je to, co je v nás, takže to není v podstatě nic úplně nového. It's something we forgot. Je to něco, co jsme už dávno zapomněli. So we knew it, but we forgot it. My jsme to dříve viděli, ale jsme to dávno zapomněli. So now, spiritual master and the scriptures, they remind us, oh, remember? Remember that? Takže duchovní mistr a písma nás takhle vlastně upomínají. Pamatuješ si, vzpomínáš? And they give clues along the way. Clue. Takže dostáváme takový... Clue? Nápovědy. It's like when you're going on some scavenger hunt or some treasure hunt. You don't have this. Huh? You go to find something. You go here and you get some clue. Jo, takže to je prostě taková hra, že prostě přijdete do nějakého bodu. Tam dostanete nápovědu, od toho se dostanete do dalšího bodu, tam dostanete další nápovědu. You find the old tree, and inside the tree, you put your hand down, and there's some clue there for you. Dostanete se k nějakému vykotlanému dubu,
tam šánete rukou a vytáhnete další nápovědu, jdete dál. So you go there to the tree and you put, ah, read it. Takže tam stříčíte tu ruku, přečtete si to. Okay, now I'll go to the top of the mountain and underneath there's a little creek and you go to the creek. Takže tam je napsáno, teď musíš jít na vrchol té hory a je tam taková prasklina v té hoře a tam musíš jít. A stone there. Tam leží kámen. On that stone, take that stone, there's a message. A vem ten kámen a ve spodě je napsaná další zpráva. So a devotional service is like that. Takže ona služba je něco takového. You chant these rounds, this time you do this, you pay your obeisances, you do this, then you'll get a message. Že zpívej svoje kola, dávej poklony a dostaneš nějakou zprávu. You go on second time, you'll get a message. Jdete na Sankita, dostanete další zprávu. What's the message? A jaká je zpráva? You have to chant some more. Musíš zpívat zase víc. Do some more chanting, then you'll get the message. A dostaneš další zprávu. You'll see the sign, you'll get some realization. A zpráva dostane nějakou realizaci. So it's everyone's helping. Spiritual masters helping, acharyas are helping, shastras are helping, super souls helping, demigods are helping. Takže každý nám pomáhá, duchovní mistr nám pomáhá, acharya nám pomáhá, šástra nám pomáhá, polubozy nám pomáhá. All of our well-wishers. Všichni jsou naši příznivci. All the Vaishnavas are helping us. Všichni Vaishnavé nám pomáhají. My authorities are helping us. Autority nám pomáhají. Authority may tell me that I need to improve in this area. Znám, že autorita nám říct, že by se směl zlepšit v tomto ohledu. These are all helpful guidance. Že to všechno nám pomáhá. How to be careful of pitfalls, fences and pitfalls. Jak se vyhnout těm pastem těch přestupků. It's like I was in Bosnia one time, and so we were driving a little bit out of the country, and I said, "You can stop here." Takže jednou jsem byl v Bosni a jeli jsme prostě skrze tu krajinu, tak jsem řekl, tady zastavte. So we stopped the car. Takže mi zastavili auto. I started to walk up into the forest. A já jsem se šel projít do lesa. He said, "Excuse me, where are you going?" A oni se tak na něj koukali, říkali tak jako, kam chcete jít teda? Just gonna take a little walk. Já se chci jenom tady půjít po lese. He said, "I don't think you should do that." A ten ale říkal, no já myslím, že to není dobrý nápad. I said, "Why not?" Já jsem říkal, proč ne, proč bych nemohl chodit po lese? He said, "Mines." On říkal, miny. So that was very helpful advice. Takže to byla velice praktická rada. If I say I don't care for mines, then I'm taking a big risk. Kdybych řekl, já kašlu na nějaký miny, bych byl ve velkém riziku. So we have to take advice from our friendly guides. Takže musíme vzít dobré rady od svých dobrých přátel. He knew that there were some dangers on the way, and he pointed that out to me. Takže on věděl, že tam čeká nebezpečí, a proto mi to řekl. So the spiritual master, the advanced devotees, they point out, watch out, there's some mines over here. Takže duchovní mistr odradil, nám řeknou, dávej pozor, tam jsou miny. Takže další otázka, jak poznám, že dělám duchovní pokrok? How could I recognize that I'm making spiritual advancement? Well, it's like how do you recognize when you're full, when you've eaten enough? Takže to stejně tak jako dokážete rozpoznat, když už jste najedení, když jíte. Anyone have any suggestions? Máte nějaký nápad? You could get some kind of a stick or something. Máte nějaký nápad, jak to zjistit, jestli už jsme najedení? Jakou měrku, že si to strčíte takhle do hrtanu. Like oil stick. Jako motor, kde se kontroluje olej. You get a thin stick, slide it down, and then pull it.
I'm full. Je to, jestli to strčíte pusou do břicha, vytáhnete to a řeknete, no, tak už jsem najdený. No, not exactly. It's not like that. Takže není to takhle. You feel. To prostě pocítíte, přirozeně. You know you're full. You don't need someone to come and give you a certificate, sir, now you're full. Prostě to přirozeně pocítíte, že jste najdený, nepotřebujete někoho, aby za váma přišel a dal vám potvrzení, tak teď jste se zrovna najdu. So simply you know you're making advancement if you're losing attachment for material things. Stejně tak pochopíte, že děláte duchovní pokrok, když přestanete, nebo když, no, když přestanete ztrácet připoutanost k materiálním věcem. If your friends call you and say we want to go to the football game. Jako když vám kamarád zavolá, neslyší dneska na fotbal. And you say yes, I'm very excited, let's go. Tak já řeknu, jo, já chci jít, okamžitě jdu s tebou. Well, then, you know, I'm not doing, making so much. Tak potom můžete pochopit, že ze stolik duchovní pokroku neděláte. But if you say, no, thank you, I'm going on Harinam instead. A když řeknete, ne, díky, já jdu na Harinam. Then you're making advance. Tak potom děláte pokrok. When you see that you're more attracted to Krishna conscious activities than activities for sense gratification, then you know you're making advancement. Když pozorujete, že jste přitahováni mnohem víc ke Krishna vědomým aktivitám než k aktivitám za účelem smyslového požitku, tak si můžete být jistí, že děláte duchovní pokrok. And you can see what are some of the things that you used to do before you came to Krishna consciousness. No a můžete sami vidět, jestli si vzpomeňte na různé věci, které jste dělali předtím, než jste se stali vědomí si Krišnu. Maybe intoxication. Intoxikace. Maybe speculation. Spekulace. Maybe eating foods not offered to Krishna. Jezení jídel, které nebyly obětované Krišnovi. So now you don't have any taste for those things. A nyní proto nemáte žádnou chuť. Now I only eat food that's offered to Krishna. Nyní už jíme jenom jídlo, které je obětované Krishnovi. Now I don't go for sense gratification. Nyní já nechci si požívat smyslu. That means you're making advancement. Znamená, děláte duchovní pokrok. The things you were doing before that were in Maya, now you don't want to do it. Takže ty věci, které jsme dělali předtím, když jsme dělali Maya, tak prostě nechceme dělat. You're getting a higher taste. Že získáváte vyšší chuť. Shayami vartante nerahara siddhinam rasavarjam rasopyasya param drishtvani vartate. One embodied soul may be restricted from sense enjoyment even though the taste for sense objects remains. Že prvná duša může být omezená ve smyslovém požitku, i když ta chuť pro smyslový požitek zůstává. But ceasing such engagements by experiencing a higher taste is fixed in consciousness. Ale to, že se vzdává tohoto požitku na základě toho, že získává nějaký vyšší chuť, tak tímhle způsobem se fixuje v tom vyšším vědomí. In other words, even if I give up some material activity, just because even though maybe I don't have spontaneous love for Krishna, but I'm giving up this activity because I know it's not good for me. It's also advancement. Jednými slovy, když se vzdáme činnosti, nejenom na základě toho, že prostě, že jsme úplně připoutáni Krishnovi, ale vzdáme se ty činnosti jenom na základě toho, že víme, že to je špatné, tak to je taky prostě znak duchovního pokroku. Someone may say, he may challenge. Okay, so now you're very proud that you're giving up this sense gratification with the opposite sex. Jako někdo vás může vyzvat, no, tak ty seš teď velice pyšný na to, že jsi se vzdal smyslový požitku s opačným pohlavím. But you still have attraction to it, right? Ale přesto seš k tomu stále připoután, je to tak? The devotee says, yes, I have attraction. A on daný řekne, upřímně ano, tak já mám tu připoutanost. So the non-devotee says, then why are you giving it up if you're attracted to it? A ten neudaný se zeptá, tak proč se z toho vzdál, když se k tomu stále připoutaný? He said, I can understand if you give it up if you have no attraction, if you have
something dynamic, some wonderful thing, some spiritual thing, then yes, I can understand why you give it up, but you still have attraction. Já bych dokázal pochopit, že by se z toho vzdal, když bys získal něco vyššího, tohle to už by pro tebe nemělo cenu, ale proč se toho vzdávat, když seš tomu stále připoután? Yes, but I'm giving it up because I know that that will block my attraction. Ano, ale já se toho vzdávám, protože vím, že by to zablokovalo my attraction. Že by to zablokovalo tu moji připoutanost. In other words, přitažlivost. There's a lower self and a higher self. Že to nižší já a vyšší já. The lower self is the senses. Že to nižší já, to jsou smysly. And the mind. A mysl. Higher self is the intelligence and the soul. A vyšší já je inteligence a duše. So controlling the lower self by the higher self. Že musíme kontrolovat to nižší já tím vyšším já. Yes, that's what's necessary. Takže to je to, co je potřeba. My lower self wants to do something, but higher self says that's not good for your spiritual advancement. Takže mé nižší já chce něco dělat, ale vyšší já řekne, to není dobré pro tvůj smyslový, pro tvůj duchovní pokrok. It's like a child. Child goes to the store with the parent. Jako dítě jde do obchodu se svými rodiči. Child sees something bright on the shelf, he takes it. A dítě vidí něco svítivého na té poličce, tak to vezme. Child wants it, I want it. A řekne, já to chci. No, you don't need it. Ale ty to nepotřebuješ. But I want it. A já to chci. Why? Because I've become attached. It's colorful. I'm thinking, my mind is thinking, the child is thinking, I'll play with this. Proč? Protože to je velice takový svítící, blikající, přitahuje to jeho smysly a mysle, já prostě si s tím si hrát. But parents say, you don't need, you have something just like that back at home. Ale rodiče řeknou, ale přesně tohle z toho podobný máš doma. You forgot, it's the same thing. Jsi na to zapomněl? Oh. Samou věc máš doma. Child, okay. No, a dítě řekne, no dobře. So we have to control the lower self. No, you don't need this. You already have this. You've already done this. Že my můžeme ovládat to nižší a tím způsobem, že řekneme, ne, ty to nepotřebuješ, ty už to máš. Mind thinks, oh, I want to go and drink some in the bar. Komise řekne, tak já bych teď chtěla jít do baru a trošku se tam napít. The intelligence says, you've already drunk in the bar. You did it before and you weren't satisfied. Vyšší já řekne, ale když tam chodila do toho baru, už tolikrát tam byla, pila si tam a stejně jsi nebyla spokojená. Why do you want to do that again? What is it? Proč to chceš dělat znova? What was the question? How could I recognize if I'm doing spiritual? Yeah. So, means you're giving up material activities. Takže to znamená, jak můžu rozpoznat, že dám duchovní pokrok, že já se vzdávám materiálních aktivit. Becoming detached. A stávám se odpoután. OK. Další otázka. Je povedané, že Vaishnava je Brahmana. Znamená to, že aby jsme se stali Vaishnavou, musíme se stát Brahmanou. A aby jsme se stali Brahmanou, musíme přijat duchovní zasvětlení. Bez druhého zasvětlení nemůže být Vaishnava. So it is said that Vaishnava is Brahmana. Does it mean that to become a Vaishnava, we should become first Brahmana? And then to become Brahmana, we must get second initiation. So does it mean that without second initiation we cannot be a Vaishnava? No. One becomes a Vaishnava, he automatically becomes a Brahmana. Takže není to tak. Když se stanete Vaishnava, automaticky se stanete Brahmana. Because the Brahmana, Brahmajana, Titi, Brahmana. One who knows Brahman, he's a Brahman. Je řečeno, ten, kdo zná Brahman, to je Brahmana. So, a devotee, a Vaishnava, he knows Brahman and he knows Parabrahman. Takže oddaný Vaishnava, on nejenom, že zná ten Brahman, ale on zná i Parabrahman. Brahmana may know Brahman, but he doesn't know Parabrahman, necessarily. Takže Brahmana, on může znát Brahman, ale neznamená to vždy, že musí znát i Parabrahman. But Vaishnava, even neophyte Vaishnava,
He knows Brahman, Parabrahman. Ale i dokonce začátečnický Vaishnava, on zná Brahman i Parabrahman. Big difference. Což je velký rozdíl. Doesn't have to be a long time. Brahman may say, but I've been, you know, it's taken me so many births to come to this Brahman platform. Ani to nemusí trvat dlouho, jako Brahmana může říct, mě to trvalo tolik životu, než jsem se stal jako narodit Brahmanu a dostal jsem se na úroveň Brahmanu. But a Vaishnava, he said, ah, yeah, it took me only half hour, I listened to the class, I heard, and now. Ale Vaishnava může říct, mě to trvalo půl hodiny, já jsem seděl na lekci a za půl hodiny jsem to pochopil. Now I know Parabrahman, I know Brahman. A já chápu, co je Brahman, co je Parabrahman. See, there are different processes. Takže jsou to různé procesy. Process of birth, smriti, going through many births, bhavanam, janmanamante, jnanamamam, prapadite. That's one process, slow process. Fast process, I hear from authority, I learn, 5 minutes. Že jeden proces je ten zdlouhavý, že musíme čekat, než se zrodíme jako v rodině těch brahmanů, alebo je velice rychlý proces, že jenom nasloucháme ze správného zdroje a za chvilku pochopíme, co je parabrahman. If you learn from an expert, and he knows, he tells you the answer. You know the answer in 5 minutes. Když nasloucháte ze správného zdroje, kvalifikovaného zdroje, a on vám během 5 minut může zodpovědět vaši otázku. That's the difference. If you learn from a Vaishnava, then you learn very quickly. Když se budete učit od Vaishnavu, tak se naučíte velice rychle. If you learn from a caste Brahman, když se budete učit od kastovní brahmanů, tak to vezme mnoho životu. Because he doesn't know. Because he does not know. Protože on neví. The Vaishnava means one who knows. Vaishnava znamená ten, kdo ví. He has realized that vigyana. Že on má tu realizaci. Jnana vigyana. He has vigyana, transcendental scientific knowledge. Že on má vigyana, neboli transcendentální vědecké poznání. Realized knowledge. Realizované poznání. The Brahman also knows the scripture, but the Vaishnava knows the scripture and applies the scripture. Že Brahmana sice zná písmo, ale Vaishnava nejenom, že zná písmo, ale také ho praktikuje. He lives it. On tím žije. He lives Bhagavad Gita. He's a walking Bhagavad Gita. On žije Bhagavad Gita. On je chodící Bhagavad Gita. You watch him throughout the day. Everything he does, Bhagavad Gita. Vy ho můžete sledovat celý den a všechno, co on dělá, tak všechno je Bhagavad Gita. That's a Vaishnava. To je Vaishnava. A Brahman may not know Bhagavad Gita properly. Brahman nemusí znát správně Bhagavad Gita. He may know theoretically. On může znát teoreticky. But the Vaishnava knows the inner meaning of Bhagavad Gita. A Vaishnava zná ten vnitřní účel Bhagavad Gita. Confidential secrets of Bhagavad Gita. Uvěrné poznání Bhagavad Gita. Ale question. Další otázka. Ako zbavím svoje vědomí pýchy? Ako to vědomí udržím? So, how can I get rid of pride for my consciousness and how I can serve udržet? How can I keep such a state of consciousness without pride? For that, really, the only thing is that you have to take the position of servant of the servant of Krishna. Takže musíte, abyste to mohli dokázat, tak musíte opravdu přímo v pozici služebníka Krishna. There's no other alternative. Tady není žádná jiná alternativa. Do you think yourself the servant of the servant of the servant of Krishna? A považujete se za služebníka Krishna? If you do, then you remove that pride. Pokud ano, tak se můžete zbavit této pýchy. Are you willing to follow the instructions of the servant of the servant of the servant of Krishna?
ale jste připraveni následovat instrukce služebníka, služebníka, služebníka Krišny. If you say no, then you're still proud. Pokud řeknete ne, tak jste stále pyšní. If you say yes, then you're getting free from pride. A pokud řeknete ano, tak se takhle zbavíte své píchy. That will keep you safe. To vás udrží bezpečí. I want to associate with the devotees. Já se chci sdružovat s oddanými. If you associate with devotees, then your pride will be removed. A když se budete sdružovat s oddanými, tak vaše pýcha zmizí. Because in association with devotees, we have to be humble, we have to pay obeisances before the deity, we have to be submissive. Protože ve společnosti oddaných musíme být pokorní, musíme vzdávat poklony a musíme naslouchat. But if I don't associate with devotees, if I go to the pub, ale se nebudu zdržovat s oddanými, ale budu do hospody, then I can say whatever I like. Tak já můžu si říkat, co chci. I know this, I know that. Já znám tohle, já znám tamto. But in association with devotees, and I have. If I say something nonsense, they'll say, excuse me, where did you get that information? A ve společnosti oddaných, když řeknu nějaký nesmysl, tak oni řeknou, promiň, ale kde jsi vzal tuto informaci? And then you say, well, it's just my opinion, I believe it. Vy řeknete, no, tak to je prostě můj názor, já tomu věřím. Oh, but we cannot trust our own opinion. Ale ještě to, že bychom neměli věřit svým názorům. Unless it's confirmed by Shastras, Guru Shastra, Sadhu Vakya, Chitete Koriya Aikya. Dokud nejsou potvrzeny Sadhu Shastra a Guru. By associating with devotees, it automatically helps us to become free from pride. A takže automaticky ve společnosti oddaných to nám pomůže, jak se zbavit. And if we associate with non-devotees, then we'll become very proud, very arrogant. Ale když se budeme zdržovat s neoddanými, tak se staneme velice pyšní a velice arrogantní. Like people say, I don't believe in God. Kolega říká, já nevěřím Boha. I don't believe in hell. Já nevěřím v peklo. But you don't believe. Who are you? Ty ničemu nevěřím, kdo seš? Who are you? You with the, just your hand you wipe out God, just like that. Co ty si znáš, že jenom takhle mávnutím ruky můžeš prostě odstřelit Boha, odstřelit peklo. So much pride. Takže jsi seš tak pyšný. Right? I don't believe in God. Já nevěřím Boha. That's it. He's out. Scientist. I had a discussion with a scientist one time. He said, first thing I want to set some rules for this discussion. Jako jednou jsem měl diskusi s vědci a oni řekli, tak než začneme diskutovat, tak bychom tady chtěli dát jako pravidlo. He said, don't bring up God. Prosím, nezmiňujte Boha. So proud. Že oni jsou tak. He's going to just move God right out of science. Že oni jenom takhle odstranili Boha z celé vědy. So that's what happens when you associate with non-devotees. They're very proud. Že to se stane, když se budete zdržovat s neoddanými, že se stanete velice pyšní. And devotees, they're very humble. No, no, whatever Krishna says. A oddaní jsou velice pyšní. Děláme cokoliv Krishna říká. Další otázka. Ako poznáme, že jsme správné umístění bovarné a ášramy? Je to důležité pro duchovní pokrok. So, how could we know that we are rightly situated in our varna and ashram, and if it is important in our spiritual advancement? Well, first thing that Prabhupada introduced was not varna ashram, but chanting Hare Krishna. Že první věc, kterou nám Prabhupada představil, nebyla varnášrama, ale zpívání Hare Krishna. Because we were not even humans. Protože my jsme nebyli ani lidé v té době ještě. Varnášram system is for humans. Že varnášramský systém je určen pro lidské bytosti. So, but basically our civilization is
is not following Varna Ashram. Ale prakticky celá naša spoločnosť nejako nenasleduje Varna Ashram. But by chanting Hare Krishna, one also becomes elevated from animal or subhuman status, becomes elevated to human and above human. Ale spívaním Hare Krishna sa môžeme povýšiť z úrovne zvířete a nejakého neandertálce na úroveň človeka a nad človeka. So in other words, Varna Ashram is for humans, but Krishna consciousness is for superhumans. Takže Varna Ashramský systém je pro lidi, ale zpívání Hare Krishna vědomí Krishna je pro nad lidi. So if you engage in devotional service, chant Hare Krishna, you're already superhuman. Takže když se zaměstnáváte zpívání Hare Krishna na danou službu, tak už jste na úrovni nad lidi. But if you have a tendency to fall back into human and subhuman activities, then Varna Ashram is necessary. Ale pokud máte tendenci spadat do činností lidí a zvířat, tak potom je potřeba uvést Varna Ashram. But Varna Ashram also requires a whole social system. It's a whole, it's like you have this complete package system. Ale Varna Ashram je velice komplikovaný, aby se mohl zavést, taky k tomu potřeba celý sociální systém, což je taký obrovský balík různých prostě informací a věcí. Just like, for example, you, in the Varna Ashram system, the father takes care of the daughter until she gets married. Jako například v Varna Ashramském systému se otec stará o svoji dceru až do té doby, než se dá. But that means you have to have a father who is responsible and he has to have marriage, he has to be married to him. The same mother. Ale to vyžaduje, aby ten otec byl zodpovědný a aby dal někomu, kdo je jako kvalifikovaný. But now we have no marriage at all. A nyní my nemáme vůbec žádné svatby. That's becoming the new trend now. To se stává novým trendem. No marriage. Žádná svatba. They think this, now we're getting, they think now we're progressing. Jo, my si myslíte, děláme pokrok. Actually it's not progressing, it's going down towards the animals. A to není žádný pokrok, jenom oni klesají na úroveň zvířat. But because we're in such illusion, we think we're making progress. A protože jsme v takové iluzi, tak oni si myslí, že dělají nějaký pokrok. So how can you have Varna Ashram when they don't even believe in marriage? Takže jak můžete mít vůbec nějakou Varna Ashram, když ani nevěří ve svatbu? In Varna Ashram there has to be the samskaras. Takže ve Varna Ashramském systému tady musí být samskara. For samskaras you need brahmanas. A pro samskara potřebujete brahmany. Where are the brahmanas? Where are the samskaras? Who has faith in them? Takže kde jsou ty kvalifikovaní brahmani? Kde jsou ty vykonávané samskary? Kde jsou vůbec ty lidi, kteří v tom mají nějakou víru? Then you have to have faith in the Vedas. Musíte mít víru ve Vedy. Who has faith in the Vedas? Kdo má víru ve Vedy? Who cares about the Vedas? Kdo se vůbec o ně stará? You see, so it's very difficult. Eho bahya. Therefore Lord Chaitanya said, when Varna Ashram was presented by Ramananda Roy said that it's external. Je proto, že Chaitanya Mahaprabhu, když diskutoval s Ramanandou Rayem a mu prezentoval různé tyto systémy, tak Chaitanya Mahaprabhu na to odpověděl, to je všechno vnější. So better first chant Hare Krishna. Že lepší je nejdřív zpívat Hare Krishna. Follow four regulative principles. Následovat čtyři regulativní principy. Follow the instructions of the scriptures and the spiritual master. Následovat instrukce písem a duchovního mistra. And you'll be above the modes of material nature. Poté se dostanete nad úroveň kvalit přírody. Mam che yog yubhya charina bhakti yogina sevate sagunan samatityayatan brahma bhuyayakav. Then you'll be fixed on the Brahma Bhuta platform, which is above the modes of material nature. Potom budete upevněni na úroveň Brahma Bhuta, která je nad úrovní kvalit hmotné přírody. Do you have one? Yeah, you can save it. Save it? Another session. Save it from this. Už tady skončíme na ty otázky, co tady máme, to schováme a... Co na všech ostatce? Na příští, co by máš. Yeah, so we're okay for now? So thank you very much for your kind attention. Hare Krishna.
Až kterou ten půl pozitiv nahrál, který to je? To bych můžu dojít se nepočítat.